Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u nového dílu z naší série Sky Block. Já jsem Magician a já vím, co si říkáte. Já vím, co si říkáte. Pro boha, kde je ten 70. díl z Minecraftu, co si nám sliboval? Kde je ten náš save? <laughs> a musím říct, že mám na to opravdu domluvý mluvu Protože se mi opět pokazal svět. Já nevím, čím to je. Opravdu nevím. Podle mě je to tou 0.16. Každopádně mě to hrozně moc mrzí. Na konci dílu vám to ukážu, že nekecám. Že vždycky, když se chci připojit do mého světa, tak mi to spadne. A nevím, co s tím, nevím, co s tím. Stalo se mi to už předtím, já nevím, jak jsem to odstranil, snad, snad jsem si nějak měnil skiny nebo něco takového. Zkusím si s tím pořád. Každopádně, dneska je pátek, ne, omlouvám se, dneska je čtvrtek, čtvrtek. A já si přetáčím tady to video takhle dopředu, protože už nebudu mít vlastně možnost. Natáčet, takže jsem to musel takhle přetočit. Tak proto, jestli už mi to třeba jde nebo nejde, to nevím. Každopádně musel jsem si takhle přetočit, aby vyšlo video a. Teď, momentálně, kdy to natáčím, tak mi ten Minecraft nejde, no, takže se musíte takhle spokojit. Myslím, že jsem vydal mapy od fanoušků a tady teda teďka skyblock, takže doufám, že to přežijete a nebojte, 70. díl teda určitě půjde. Stejně, mě to docela vyhovuje, protože je tam dost práce za kamerou a já bych to chtěl trošku i stihnout do toho saveu, že vlastně tam máme rozestavěný moment, já se budu trošku soustředit, teď se omlouvám, e, sem dávám takhle blok, jo, semhle budu dávat takhle bloky. Jo, takhle na ten střet dám. jo, to bude nejlepší, to bude nejlepší, protože uh, máme tam ten rozestavený sklad, tam máme, uh, co dál tam ještě máme, máme tam toho opravdu hodně, takže já bych chtěl tady to uh, dodělat, máme tam také to nádraží, že jo, kde jste mi radili a posílali spoustu obrázků, že za to vám strašně moc děkuju, dokonce se tam pár nápadů i převzal, takže ti z vás... Kdo mi poslali, tak nebojte, zmíním vás ve videu, už jsem si i vás napsal, takže nebojte, nebojte, všechno bude. Uh, takže mi to i takhle jakoby trošku vyhovuje, no, že to nefunguje, ale mně to nefunguje vůbec, což mi teda nevyhovuje. <laughs> Protože kdyby to třeba jenom nefungovalo nebo padalo, já nevím, ale já se tam nedostanu vůbec, takže nemůžu pracovat ani za tou kamerou. No. Takže každopádně něco s tím udělám. Ale nebojte, nebojte, když tak pokud máte nějaký tipy a stalo se vám to, tak mi rozhodně napište a já to stavím o jeden blok níž, jo? Nebo ne, stavím to dobře, jak to mám udělaný tamhle? Jak to mám udělaný, tady by měla být, tady bude písek tady na tom a ten písek bude, vo... jo mám to dobře, mám to dobře. Mám to dobře a já se musím dát vlastně ještě vodu, jo a tu jsem chtěl dát doprostřed tu vodu, jo už už vím ten můj plán, už vím ten můj plán, uh, jinak co teď dělám teda, aby jsme se k tomu dostali, uh, stejně podle mě už to víte z názvu videa, uh, já taky, že jo samozřejmě, protože teď je čtvrtek, další skyblock vyšel v pátek, a tady to video nejspíš vydám v neděli nebo v sobotu, ještě nevím, takže jsem nemohl reagovat, já vím, že jsem vás tam prosil o nějaké informace o tom, co budeme stavit dál a takhle, jenomže právě se... Uh... Tyjo, na to roste fakt rychle, podívejte se na to. <laughs> to je dobrý. Jenom stačí od každého dva a koukejte, jak to roste. <laughs> uh, protože už prostě nebudu mít čas, tak jsem si ty videa musel přetočit, takže na ty vaše reakce bohužel uh, nebudu dneska reagovat, ale v příštím dílu určitě budu. Tam už si všechno napíšu, protože jsem vás, že vlastně jsem vás žádal o radu, aby jsme, abyste mi napsali, co budeme dělat dál. Takže dneska jsem se ještě rozhodl sám, jinak ještě vám můžu ukázat tady, jak jsem pokročil, no pokročil, dokončil jsem tady naší studánku, myslím si, že to není špatný, dělal jsem to něco na způsob, ještě tamhle nahoru bych chtěl dát nejspíš schody, jak, jak je ten brick, tak já to mám udělaný ze slebu a možná, že by se tam víc hodily schody, protože by to ještě vytvořilo tady nahoře takovou jednu čepičku, takže to je ještě takový jedno, co změním. Každopádně dělal jsem to na způsob, jako to máte na poušti, že jo, jak jsou ty studny, akorát tam je jenom jeden blok, tak jsem to zvětšil a tady jsem udělal ten náš klasický styl, vždycky jenom takhle tu mezírku tam, aby to vypadalo tak jako galakticky. O, to je to dobrý slovo! To je to dobrý slovo, galakticky. O, oh, dobře, Medži, dobře. Uh, hele, další vajíčko. Vajíček už máme, myslím, že šest. Už máme taky hodně. Ukáž, jo, máme jich šest. Náky melonky a tady máme první dvě ty, první dva pumpkiny. Uh, já si se ho chci zjít krafták. Tohle ještě uklidím. Vezmu si s sebou ten písek. Což se docela bojím. Moment, já jsem to postavil. Jo, desetý bude. Deset a pak si dojdeme ještě pro kbelík. Pak si dojdeme ještě k protože já nechci, hele, já nemám žádný jídlo. Že to jsem si mohl vzít ty melouny, co? Ok, budeme jíst melouny. Budeme jíst od teďka melouny. Dej mi je. Víte, co mi normálně ještě došlo? Já mím, uh, nevím, jestli se... Možná už jste mi to tam psali. Ale mně došlo vlastně, že my můžeme mít ještě zahrádku na ty. Na semínka, že jo? Můžeme mít obilí a můžeme si vypejkat chleba. Takže to bychom si taky někde mohli udělat takovouhle zahrádku potom. Uh, nejspíš. Nejspíš to povede tady tudy. Uh, tady. A buď rovně, buď tady rovně, a nebo no doleva nejspíš ne, protože tady je ta zahrádka, to tu by se blbě obcházelo. Takže buď tady rovně, nebo ještě tamhle z toho bychom udělali další. <laughs> uvidíme, uvidíme, to je ještě, samozřejmě to je ještě daleko. Uh, já teď zatím, co mám v plánu, tak sem jenám teda ten písek, abych s ním nespadl. Tady budou kaktusy a sugarcany, takhle po obou stranách. A to vypadá dobře, vypadá to dobře. Já to nejspíš ještě obestavím, protože mně se líbí, jak jsem to udělal tady. To jste vlastně taky neviděli, to jsem také udělal za kamerou. Já jsem to tady obestavil takhle schodama a ono to tady vytvořilo takový rantlík, takovýhle. Takže ta už ta voda nevypadá tak blbě, jak vypadala před. Moment, tady jsou zase dva pumpkiny? Cože? To já snad budu nosit na hlavě, ty jo. <laughs> Takže teď už to vypadá tak jako líp, že už ta voda nelevituje, ale že už jde vidět, že je takhle uzavřená. Takže tady ten styl se mi docela líbí tak to bych udělal právě i nahoře. Každopádně teď tam budeme udělat tu vodu, uděláme tam ten nekonečný zdroj. A dalším díle, ty já nevím, ale já bych se normálně už vrhnul snad na mob ty jo. Protože mob trapku bych potřeboval jako sůl. Mně se tady spawnul nějaký skeleton, ale já jsem ho musel zabít. Uh, musel jsem ho zabít jednak, ale on stal tady na tom zábradlí, ne? Tady na tom rantlíku. Takže já, když jsem ho zabil, tak on mi spadl dolů. A to samé se mi stalo i s pavoukem, ten mi také spadl dolů. Takže ty luty bychom fakt potřebovali, protože pak bychom si vlastně mohli udělat rybářský prut, mohli bychom lovit věci, měli bychom zase jídlo, nějaký jiný, a můžeme tam vylovit i nějaký blbosti, já nevím, co tam všechno jde vylovit, ale podle mě tam toho jde uh, hromada. Myslím, že nej, tak tam dokonce jde, uh, moment, něco, ale co by nám mohlo pomoct, co by nám mohlo tady pomoct. Phuh, ty, tyjo, tak já nevím, tyjo, co by tam, tam do knížky enchantovaný, že jo, ale ty si stejně nemůže, i no no ty zombíky, že jo, z těch by padalo to železo, to potřebujem, to potřebujem, to potřebujem, takže tu bych si udělal jako, ale říkám, dám nejdřív na vaše rady a uvidím, co mi napíšete, tak a tady ta voda mi zase blbne, jo. když kdy to tam dávám, moment, já když dám vodu semhle, tak by se to, ne, nezalije se to, tady ještě, Jo, a je to zalitý, že jo? Jo, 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 máme to, máme to, super, tak já dojdu, o, zase, a ty melouny už jsou zase, to si děláte srandu, jak to jde rychle, jo? <laughs> tak moment, tak já si melouny, melouny si hned vezmu, uh, to bych si chtěl udělat docela velkou zásobu, ale ty, o ty dýně mi tolik nejde, no, já nevím, co z těch dýní jde úplně dělat, každopádně, možná, on teď bude někdy Halloween, že jo? V listopadu, tak bychom si mohli udělat tady nějaký, no vlastně to by se spíš hodilo do našeho Minecraftího světa, no ale když tam teď nemůžeme, ale další vajíčko, <laughs> další vajíčko. Tak tohle, tohle, ty schody, jasný, tak to já si vezmu, ještě si vezmu teda nějaký kobyl, co jsem si tady za kamenou natěžil, takhle, takhle a to tam vymyslíme a už si můžeme zít tady ty blbosti. Tak, už si tady to můžeme vzít a já tam mám vlastně o dva písky tam mám navíc. Já tam mám o dva písky navíc, protože Oni ty kaktusy nejdou stavět vedle sebe, že jo? Já jsem jich tam udělal pět. Stejně, k čemu mi potřebujeme písek? My ho vlastně potřebujeme jenom tady na, to, uh, tady na to farmení, jinak ho vlastně nepotřebujeme, že jo? Tak, sugar cane. a tady máme tři kaktusy, a ty bych dal, udělal jsem to na schvál pět, i když tamhle dole je to čtyři, udělal jsem to tady na schvál pět, aby právě ty kaktusy mohly být takhle vedle sebe. Jo, to si myslím, že je OK, takhle, to si myslím, že je OK. Tak, a teď tady ještě vymyslet uh, nák s tou vodou. Moment, když já to dám, jo, jasný, tak. Já nevím, jestli to mám udělat zase dokola, protože mi se docela ten písek, ne, uděláme to až do... uděláme to dokola, uděláme to dokola. Uděláme to hezky takhle dokola, já nevím, to nejspíš udělám za kamerou, to si myslím, že není úplně tady důležitý, já jsem vám chtěl jenom ukázat, uh, jak ta zahrádka nák bude vypadat. Tak, uka. Můžeme se na to podívat nějak s odstupem, jenom abych nespadl dolů. Jo, to bude vypadat hezky, to bude vypadat hezky. Stejně tady možná přesto ještě bych dal. Přesto bych dal možná ještě sleby. Co myslíte, že jo? Protože já když to budu kácet, ono to bude padat dovnitř. Ej, ne, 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 takhle to vypadá reálně. Takhle to vypadá jako reálně, že tam je ta voda, že to jde vidět. A další meloun. Wow, tak my máme super farmu, my máme super farmu. Moment. Já to tady ještě tady vodkopu dám sem jeden ten schod, ale dneska se chci ještě vrhnout na náš baráček, protože uh, to jsem měl taky v plánu. Už bychom se trošku měli nějak zabydlovat. A, a, protože už nechci bydlet tam nahoře, tam bych chtěl fakt už udělat takovou pastvinku. Ty jen mě děsí, jestli když nebudu tamhle na tom hlavním ostrově, kde budeme trávit, uh, dalo by se říct, nejvíc času, tak jestli nahoře uh, bude ten chunk jakoby aktivní, že mi tam budou moc růst ty věci. No, no, to zjistíme, to zjistí, zjistíme, každopádně tady to roste to, když jsme byli tam, tak to rostlo, stromy taky rostou, to je důležitý, to bych chtěl taky nad tím, bych měl přemýšlet, abych si nějak rozvrhl ty ostrovky, aby ty věci rostly, takže tam nebo co stavit někam tam na obilí, mi přijde teda blbos, takže spíš tady to uděláme rovně někam tam. Uvidíme, no. Každopádně chtěl jsem vám tady ukázat ještě, jak jsem dostavil ten náš hlavní ostrov. Myslím si, že vypadá... Wow, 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 bacha, bacha. Myslím si, že vypadá super. Ještě tam musím dodělat ploty. A proč tam je to takový... Proč tam je to tak udělaný takhle postiženě? Tam nemají být bloky, tam mají být schody. Ježíš Maria, tak moment, tak to půjdeme. No a to já pak opravím. Půjdeme se vyspat, dáme tam ploty, protože ty mi tam ještě chybí, a už si nějak rozmístíme, kam budeme dávat čestky kam dáme pícky a tak, takže to bude v plánu ještě do, do konce tady toho dílu. Jo, ještě víc storček si musím udělat. A dveře, jo, musíme udělat dveře, lidi, musíme udělat dveře. <laughs> to je ta hlavní věc, protože tady právě, tady na tom ostrůvku, nebo poloostrůvku, tady na tom prostě, tady na té dlouhé léně tak tady se nám právě spawnujou, ty, tam se mi minule spawnul ten pavouk, tak aby nám náhodou nikdo sem nevlezl a neodbouchl to tady, takže to musíme taky pořešit, takže já si vezmu všechno dřevo, úplně všechno, dole bych měl mít kravťák uh, vezmu si, vezmu si teda jeden ten koul, nebo dva, dva na ty torčky a ještě tady máme nějaký ploty, takže takhle a vezmeme mi tohle dřevo, vezmeme to i takhle, tak, Jdeme dolů, a nejdřív uděláme ty ploty teda, nejdřív uděláme ty ploty. Ono je blbý tyjo, že já bych jednu zeď klidně celou i zazdil. Víte co, protože já když tady budu stavit uh, ty čestky, tak ono to nebude jako moc hezky vypadat na oko. Ale bude to vypadat jako reálně no. Tak, uděláme si tady zatím pět plotů, budeme ještě dodělávat, jo máme nějaký ty, hele. Už to můžeme udělat, takže moment, tak já tohle zatím pinknu takhle, jo ty točky chci dávat takhle nahoru. Vo ne, vo jsem říkal, ne, vo jedno níž. Podsem. Tak, uh, dáme semle, semle, semle a semle, vedle, vedle dveří budeme dávat, ne, ale dáme zvenku, dáme určitě zvenku, dáme takhle, takhle. Uh, tohle tady můžeme zatím nechat, tohle si vezmu, to je dobrý, to je dobrý, hele, a tady, jo, tady jsou na postelích, ale ještě pro jistotu dáme semle, nic s tím neskazíme. Semle, jo, tak, akorát to vyšlo, akorát to vyšlo, paráda. Tak, vezmeme si ty ploty a doděláme si ty okna. Tak jo, jinak já už jsem si tady udělal i. johle tady vlastně ještě přijde blok? Aha, ok. <laughs> já jsem i za kamerou, jsem si, jak jsem si tady přemístil tu vodu, tak jsem si tady měl i žebřík a tak. Takže by bylo taky dobrý si přemístit, si přemístit ten ten cobblestone generátor. A co já si pamatuju, když jsem koukal na Pedra, protože to je jediný, to ještě takhle bych chtěl zmínit, to je jediný náš tak youtuber, který já na, je, sleduju pravidelně. Tak když si pamatuju, když on hrál Skyblock, tak on tam pak měl pomocí pistnu udělan, udělaný úplně libový, že ty pistny tlačili uh, tlačily jako by ten cobblestone nahoru a vždycky, když jste ten cobblestone odkopli, tak ten piston tam vždycky přesunul, jakoby další, že jo, takže byl jakoby nekonečný a měl ho na čtyři bloky, takže on takhle furt kopal čtyři bloky a ty pistny to furt tlačily nahoru a nahoru, což je teda super. A jestli se tady k tomu dostaneme, tyjo, tak to bude fakt mega, to bude fakt mega. Já nevím, uh, to budeme potřebovat železo, což není a redstone, redstone to taky není úplně složitý, že jo, od čarodejnice, až budeme mít tu obtravku. no ta mobtravka je prostě základ. Přesně o tom mluvím, takže to bych udělal fakt jako nejdřív, aby jsme měli ty luty, aby už jsme postupně si něco farmili. Tak, a já si udělám ještě takhle šest těch plotíků a to si myslím, že nám bohatě bude stačit. Hele, proč tady jsou dvě točky? Pojď sem. Tak, ale tady nám ještě chybí. Tak, a máme to hotový, máme to hotový. Já si myslím, že to vypadá docela hezky, takováhle místnost, ale teď právě bude problém s těma českama. Já nevím, jestli ty česky nemám dělat jenom po jedný. Já nevím, jestli je nemám dělat jenom po jedný. Každopádně, já někam musím lípnout krafták. Já musím někam dát krafták. Kde bo budeme mít takový kraftící místnost? Já bych to dal asi semle. Tady do rohu. Tam bych dal normálně ten crafting table. A on bude jakoby na půl bloku, že jo? O, tak to vypadá dobře, to vypadá dobře, to se mi líbí. To se mi líbí. A teď tady budou ty česky. Moment, tady bych mohl dát ještě pece? Ne, kam bych dal pece? Pece, pece, ty bych dal možná tady do toho rohu. Tady do toho rohu a tady po celý tý budou čestky. Jo, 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 to si myslím, že nevypadá úplně zle. Tak jo, tak jdeme na to. Jdeme to zrealizovat. Uděláme si teda prozatím tři česky. Myslím si, že víc stejně uh, potřebovat ze začátku teď nebudem. A ty česky bych dával ve stylu... Ty jo, kdybych já odkopl i tady ten blok. Kdybych to tady, moment, kdybych to tady odkopl. Tak já tenhle blok. Jo, nemůžu dát. Nemůžu dát. Ale zase takhle ty levitující česky úplně nemám rád. To se mi moc nelíbí. Kdybych já to udělal. No takhle už to nevypadá tak zle. Ty teď jsem slyšel, jak ta slepice vyprdla to vajíčko. <laughs> to byl dobrý zvuk. Uh, ale to, tohle si myslím, že je dobrý, ty jo. Tohle si myslím, že je dobrý. Ty mě tak štve, tyjo, že já nebudu mít ten čas. Já jsem prostě chtěla, aby to video vyšlo. A vy jste neměli sobotu neděli bez videa. Ale tohle je dobrý, tohle je dobrý, ty jo. To se mi líbí. Takhle to zatím necháme, takhle to zatím necháme. Každopádně my si tady můžeme pak udělat i ten frame, že jo? No, a ty i ten frame bych mohl dávat takhle na ty ploty, protože to by úplně nezaclánilo tomu. Ale teď se tady topím, teď se tady topím. <laughs> uh, takže to si myslím, že by. Omlouvám se, to si myslím, že by mohlo vypadat super, tak jo, takhle to uděláme a teď si uděláme tři pece, ještě vlastně nahoře máme jednu, takže jo, jednu česku vlastně, takže to jsem pokazil a ty bych udělal jiným způsobem, ty bych chtěl udělat nějak jinak, ty jo. oni, jak by vypadali, když česku, nebo ne, když dám furnejsku takhle, to vypadá blbě. to se mi nelíbí, <laughs> to se mi nelíbí, pojď ke mně, pojď ke mně, uh, tak my to budeme dát muset asi udělat jako na ten stejný způsob. Co kdybychom teda dali, co kdybychom dali semle dolů, taky krafťák, ježíš. a semle úplně stejně udělali takhle ty furnejsky, co... To si myslím, že je dobrý. To je, myslím, myslím si, že to je dobrý, protože nebudeme že ho přicházet furt jak dementi z jednoho rohu do druhého. Takže bychom to měli takhle na jedné straně a semhle ještě nám ten crafting jeden. Stejně, aspoň se jednou zbavíme, protože my tam těch krafťáků máme mega moc, jo. <laughs> mega moc. Já nevím, jo, já jsem je omlel vlastně, já jsem je omlel vykraftil, no koukejte, mám jich tady pět, probo. Takže vezmu tohle a rozkop, Jo, my tady máme dvě ty pece. Aha, No, tak budeme mít jednu navíc, nevadí. Hele, už nám došlo uhlí, jo. Už nám došlo uhlí, to bych si měl, já si musím fakt udělat zásoby. Vytvořím si nomé ty česky a za kamerou nad tím zamakám a prostě udělám si, že budeme mít na kobls, že budeme mít cobblestony, že budeme mít třeba pět staků nebo takhle. A to samý bude i s uhlím a to samý hlavně bude i s jídlem. Takže já zamakám za kamerou, budu mít teď času dost, takže nebojte, nebojte. Tak, stejně, tady budeme mít ještě jednu česku, že je tady hned přidělám takhle a semhle lípnu tu česku, ne, tu furnejsku. Tak, semhle a semhle do rohu krafták. Ty už se trošku zabydluje, že tohle se mi líbí. Tohle se líbí, tady ta část, tady toho skybloku. Tak, ty pece ještě, no čtyři stačí, ty, ale tady je nějaký místo. Semhle ještě něco dáme, ty, jestli tady třeba budeme mít brewing standy, že jo, protože tam s, blazové se budou spawnovat nedru. Ty se tam budou spawnovat, ježi, to bude libový. Každopádně, mně se to líbí, mně se to líbí. Tady uděláme pak ještě nějaký stylovější, že jo, pomocí žebříků, nebo jo, mohli bychom dávat takový ty bloky vody, ne? A pomocí cedulek to vodilovat. A já když tam stoupnu a dám jakoby vyskočit, tak vyplavu jakoby nahoru. Takže to, o, to uděláme, to uděláme. A to normálně bych chtěl klidně udělat i v příštím díle. <laughs> ty jo, já ty vaše rady... Ne, budu dávat radši na vás. Řekněte mi, co chcete dělat v příštím díle a uděláme to. Ale každopádně já bych v příštím díle udělal to, že tady udělám nejspíš další ostrůvek a tam uděláme, nebo tamhle z toho, že by to šlo. Hmm. To nevím, to ještě promyslíme, to ještě promyslíme. Každopádně třeba tady odsud, tam bude další ostrovek a tam si přemístíme náš cobblestone generátor. Tady vytvoříme konečně zelenou plochu dokola, kde by se nám mohli teda spawnovat nějaký ty zvířatka a tak. A uděláme ten výtah. To bych, prdnu do příštího dílu, každopádně já vám už moc krát děkuju za zlínutí, doufám, že vás to video bavilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád, omlouvám se ještě jednou, že nevychází Minecraft Let's Play, vím, že se na něj ohromně těšíte, že tam to metro, že vás uh, fakt baví, tyjo, že jsem zvolil dobře tento projekt, tak za to jsem určitě rád, ale nebojte, vyjde to, vyjde to, je to jenom otázka času. Když tak beta vyjde, že 17.10. doufám, tak pak by to mělo jít určitě, takže se k tomu zase vrátíme. Takže teď to zatím přežijte takhle pomocí tady Skybloku a já už to nebudu zdržovat. Já vám moc krát děkuji za znínutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád a uvidíme se u příštího dílu ze Skybloku. Tak ahoj.